Jo, já jsem Gotvý, teď tu došel vydat z hry World of Tanks, jsem s tankem VZ-131, Tier 7, čínským lehkým tankem. Jedním zase z těch silných lehkých tanků, mezi kterými mnoho slabých tanků není. V dnešní době se dá říct, že akorát AMX 1375 a nově SP1C. Ovšem to je až patch 9.9 a tento replay je furt z patch 9.8, takže tady ještě žádné SP1C nebo něco takového neexistuje, tak se tím vůbec nemusíme stresovat. Je to bitva na Kareli s tím, že my útočíme, náš tým je teda horší, ale snad to nebude až tak vadit. VZ-131, jak jsem říkal, je Tier 7 čínský lehký tank a kdybych ho měl k něčemu přirovnat, tak na tom minimálně Tier 7 je nejpodobnější tanku do TTB s tím, že má horší pancéřování, ale zase má stabilizátor k dispozici a lepší skupení děla. Mimochodem to dělo na tomhle tanku, nebo v podstatě má výběr ze dvou děl, které můžete používat, ale to jedno dělo bych těžce nedoporučoval, protože to je dělo jako má typ 59 a ten typ děl, jak prostě se mi na lehkých tank, tam nemá co dělat na lehkých tancích. To je jeden z důvodů, proč to SP1C je úplně k ničemu, protože lehké tanky podle mě prostě potřebují mít děla, která jsou poměrně přesná za pohybu a schopná rychle zabít nepřítele. A to VZ-131 s tím 85 mm dělem víc než splňuje. Má 200 alfa poškození, 150 mm průbojnosti a velmi pěkné nabíjení. Víte, že to nabíjím 4,75 sekundy a to myslím, že tam nemám bratry ve zbrani ani ventilaci. Takže poškození za minutu je velice, velice solidní. A ono spousta těch lehkých tanků to splňuje, toto. A buď třeba takový, jo, toto bylo to rozhodně jaký splňuje. To má menší alfa poškození, ale zase o něco rychleji nabíjí. Taková T37 hodně rychle nabíjí a to. Případně můžete mít takováto děla, což je v pohodě, anebo zásobníky. Zásobníky, které mají potenciál fakt jako toho nepřítele poškodit. Takový Walker Bulldog nebo T71, to jsou přesně ty případy, kde ty zásobníky mají a mají je dobré. A ty jsou schopni rychle přijet a zabít toho nepřítele. Stejně jako tady tato děla s tím velkým poškodením za minutu. Vinetu toho byl také schopný. Ale to nové SP1C právě není. A VZ-131, pokud chcete používat to 100 mm dělo, tak také ne. Protože ta děla prostě mají katastrofální poškození za minutu na lehký tank. A to, že máte nějaké alfa poškození, to je úplně k ničemu. Jako nějakých 200 nebo 140, 250, to je úplně k ničemu. To vůbec nevyužijete. Když chcete hrát s takovým alfa poškozením, hrajte střední tank, máte to lepší, mnohem lepší. Já prostě myslím, že na tom lehkém tanku musíte být schopni to nepřítele zabít rychle. A tak je to potřeba prostě mít a dělat, co mají to velké poškození za minutu nebo zásobník. Výjimka je, pokud máte to alfa poškození opravdu hodně velké na svůj týr, jako má LC AMX, to prostě na svůj týr má ohromné alfa poškození, 240 na týru 5, úplně strašně velký, jo. Jenže 250 na týru 7, 240 na týru 7 už není vůbec nic moc. Jako kdyby to mělo 400 alfa nebo 490, tak to a třeba 15 sekund nabíjení, tak to by se vyplatilo, to by bylo zajímavé, ale 250, to prostě ne, to vám těžce nedoporučuju. Navíc toto dělo, oproti tomu 100 mm a to má úplně úžasnou přesnost za pohybu. Kromě celkové přesnosti, která taky není špatná, to tak ta přesnost za pohybu je úplně úžasná. Fakt, když se to kolikrát nezdá, že ten kruh by mohl být třeba něco menší, ale ty trefy za pohybu jsou opravdu, opravdu hodně pěkné. Zvlášť když to porovnám s tím, toto byl, protože to nemá možnost namontovat vertikální stabilizátor. Navíc má horší skupení dělat, takže když jedete, nebo tam nějaký kamíneček a bum, vyletí vám dělo úplně někam další na Mars. Ta rána, takže to je pěkně nepříjemné. Tak v tomhle tom ohledu je to VZ-ko hodně a hodně dobré. A ještě když má tu velkou rychlost palby, když těch 40-75 fakt to je dobré, tak opravdu za tom pohybu jste velkou hrozbu a kolikrát prostě bleskový auto-aim a okamžitá rána a letí úplně kompletně přesně, úplně parádně. Tady víte, že taky poměrně rychlá rána do levého. A já jsem se rozhodl, že hele, ten levé, to VZ-ko potřebuje pomoc, rychle tam přijedu, on se ještě poškodil ten levé. Takže tam vjedu a snad ho zabiju. Buď to VZ-ko udělá tohle a tak ho zabijeme spolu, anebo kdyby zabil to VZ-ko, tak bych ho snad ještě ustřílil toho levého, protože jak říkám, to poškození za minutu je fakt velké na tomhle dělu a opravdu toho nepřítele dokáže zabíjet hodně, hodně rychle. Sice ne tak dobře, jako třeba to měl Vinetu, ale i to alfa poškození na tomhle dělu není špatné, jo. Si říkám, že to je poškození za minutu, ale alfa poškození taky není bez špatné. 200 alfa poškození s takovou rychlostí palby, to je hodně respektuhodné, to je lepší, než má to TTB,
které má to alfa poškození taky docela solidní. A popravdě řečeno, já nevím, čím to je, ale to, když pálím sol, to byl, tak se mi zdá, že to dělo má jako nějakou větší sílu. Ale fakt nevím, čím to je. Tady to dělo má větší alfa poškození. A poškodí země to snad stejné, možná ještě větší, tak já nevím, čím to je. Ale fakt tady to dělo je jedna z nejlepších vlastností tohoto tanku. Opravdu je hodně kvalitní. A celkově ten tank taky vůbec není špatný. Ta rychlost jako je dostatečná. Myslím si, že maximálka je nějakých 60 km hodně nebo kolik. Akcelerace je taky velice slušná. Jako není to žádný super rychlík jako to byl nebo Worko Bulldog, ale není to žádný pomalý krám jako je některé jiné tanky, takže to rychlost a to je velice dostatečné a v zápase, kde prostě na top tier ten tank může být taky opravdu velice silný, hlavně on je ten tank silný právě za tom za pohybu, jak prostě vyjede na to nepřítel, začne ho pálit za pohybu, kroužit kolem něj, nebo Titana, na víte, to bylo tak neuvěřitelná rána, to jsem sám ani nemohl věřit, tam z něj koukal takový kousíček, který se mohl probít a ten tank to tam trefí úplně bez problémů. A to není výjimka u tohle tanku, fakt ta přesnost za pohybu mě velmi příjemně překvapila. Ona taky byla někdy v peči 2.6 nebo kdy byla zlepšená. A fakt jako ten tank na tom je teďka hodně, hodně dobře. A je ta průbojnost 150 mm, je takové průměrné, hodně pro mě jako měl Vinetů, ale není to úplně jako až tak úžasné, ani až tak špatné, je strojka na takové vzdálenost. Je to mnohem více než 113 metrů, to jen byl mě ten zaměřovač. Tak víte, že jsem mi taky dokázal probít, když jsem měl s tím maličké problémy a to. Teď tady trochu blbne XM, to se nikdy stane, že když trefím nějaké ty typy tanku nebo hráče konkrétní, že prostě to úplně takhle bum se zblázní. A to se spraví vždycky, když trefím zase někoho dalšího, tak za chvíli to bude zase dobré. Jinak, co se týče toho děla, tak je tady jedna taková slabší vlastnost a to jsou bombonky. Ty jsou hýty a mají průbojnost jenom 230, no to teď se ten neukáže, bych musel pozastavit. Ale 230 průbojnost s hýtem, to není moc dobrá, to je dobrý, tak když potkáte estovku a palíte ji do boku věže, tak na to je to fajn, ale to je tak všechno, možná tak nějakého Tigra 2. S85 do boku bys neprobili, ale jinak opravdu ty hýty nejsou moc dobré a mám jich tady zbytečně mnoho opravdu. Tak 8 by úplně stačilo a stejně je prakticky nikdy nevyužívám. V tom je třeba, no, byl Vinetů mnohem lepší. V tom je i to byl, ty jsou tak na podobné úrovni, je možná trošku lepší je v tom, ale třeba kdybyste chtěli pálit i S3 zepředu, tak vám se zdá jako 230 mm, že to je to bez problému, ale ne. Fakt ty hity, na IS3 byste měli velké problémy zepředu, opravdu museli byste hodně pečlivě mířit a opravdu si nemyslím, že to je nějaké spolehlivé, proto má radši ty APCR většinou, i když mají třeba trošku menší průbojnost. A tak kdybyste tady nebyli vůbec žádné, tak by to nebyla úplně ohromná chyba. Vlastně to, jak říká, nevyužijete téměř nikdy, dá se bez toho obejít. A když byste narazili nějakou estovku nebo mauze, tak to byste měli velký problém, protože byste neprobili vůbec nikam. A mohli byste zbytečně kvůli tomu prohrát hru. A jinak ještě jsou tady, musím zmínit Héčka, to je podobně jako u těch ruských tanků, no sovětských, jako jo, toto bylo to, tak to alfa poškození na Héčkách je poměrně dost solidní, 320 alfa poškození, jako základ je 200, že jo, takže to je tady, ale 320 alfa poškození, to je o víc než 50% navíc, a po nějakým rybákům, vidíte 290, to se opravdu je to hodně silné, když narazíte takové nějaké rybáky a to, i na jiné lehké tanky, když je trefíte pěkně, třeba potkáte Budoka, má 600 života, když ho pěkně dvakrát trefíte do předního plátu, tak ho zabijete. Ve většině případů, až na nějaké extrémy smolné. Což je taky hodně příjemné. To taky spousta tanků nemá, takže to VZ-ko je takový asi nejvíc univerzální lehký tank, co na tom Tier 7 je. Je to takové nejbližší střednímu tanku, ale pořád si to necháte vlastnosti toho lehkého tanku, jako je ta rychlost, to poškodí za minutu a tak. Tak si myslím, že ten tank je plně solidní, fakt. Ten dohled je teda trošku slabší, jenom 310 metrů, což na Tieru 7 jsou i lepší dohledy 400 metrů a tak, ale jak říkám, fakt ten tank jako takový není špatný. Bohužel v této bitvě, jak jsem říkal, máme ten slabší tým a bohužel se to prokazovalo hlavně tím, že sice jsme jako vyhrávali celkem to a chili, ale velmi pomalu. Já jsem možná měl být taky trošku agresivnější a bál jsem se té Isuny a baze raketáka, protože mě mohli klidně dát na ránu. Ale problém byl v tom, že ten nám štím prostě vidíte, kolik mají oni života a oni prostě nejeli dopředu, nejeli. To je prostě ukázka těch špatných hráčů. Ten lévej je dokonce úplně plný a máme 20 sekund, jo. A oni nejeli dopředu, máme 20 sekund, prostě se ani nepohli. A jak už jsem právě potom chtěl říkat, že musím věc na tu Isunu a ono už to vyjel taky. Teď jsem tam prostě věděl, že asi mě zabijou, ale musím to zkusit, právě jsem nebyl to héčko, že to je jediná šance. Bohužel i tady ta jediná šance už tady. Prostě jsem to už nestihl.
Bohužel, kdyby ty tanky přijeli ty naši o trošku dříve, kdyby ten rybák vypal do toho, tak by, pokud má velké dělo, což většinou mývají ty rybáci a taky, že ho má, tak mohl ten jak tygr zabít v pohodě třeba tady toho bazarka, jak už byl na ráně. A ještě se to třeba dalo stihnout, protože když umře ten tank, tak se to prodlouží, jakoby ten čas hry se prodlouží o 5 sekund, takže se to ještě třeba stihnout dalo, ale bohužel jsme to už nestihli, hod, tady se ukázala ta nekvalita toho týmu a to je velice málo, co můžete s lehkým tankem takhle udělat v takových zápasech, bohužel, ať je sebe kvalitnější. Víte no, ještě tady bylo pár sekund, kdy se to dalo stihnout, sice hodně těsně, ale třeba dalo. Ale co neděláme, no. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.